něčem nejlepší na světě, to je možná cíl spousty lidí. Myslím, že fotbalisté to tak úplně nemají, ale přesto někteří z nich drží dost zajímavé rekordy, které jsou zapsané i v Guinnessově knize. Proto se dneska ve videu Greatest World Records in Football na kanále MNXHD podíváme na rekordy ve fotbale. O některých už jsem slyšel, ale věřím, že mě tady tohle video určitě překvapí, vás možná taky. A pokud ano, byl bych moc rád, kdybyste pro dnešní reakci dali alespoň 2000 lajků. Pokud chcete vidět další moje rozbory a reakce a další fotbalový content, dejte určitě odběr se zvonečkem. No a my pojďme na to. Nejrychlejší gól v Ligue 1. Tunhle si dokonce i pamatuju, že ho dal Kylian Mbappé takovým pěkným lobem proti Lille. Viděl jsem ho i, ne že v přímém přenosu, ale den asi poté, co ten gól padl. Nejdelší vlastní gól, je, tak tenhle rekord zrovna vlastně nechceš. Těžce nesedlo. Ani nevím, čím to bylo, jestli tady byl nějaký špatný odskok míče, možná tady to bude vidět. Ani ne, on to prostě ten hráč moc přizvedl, špatně to trefil, chtěl dát domů golmanovi a nevyšlo to. A golman byl venku, ale to by asi neměla být jeho chyba, si myslím. Nejdelší gol hlavou, nebo gol z největší vzdálenosti hlavou, ježiši, no tak tohle je nenapodobitelné podle mě. Tohle podle mě v podstatě ani nejde překonat, nevím, nedokážu si to představit, protože podívejte se na to, brankář byl venku, bylo to asi v poslední minutě, tady odhlavičkovaný míč obráncem, tady se vidíme, vrací brankář zpět do branky, asi jak říkám, nějaký rohový kop na konci zápasu za stavu, kdy ten tým vede o gól a ti se snaží modří dorovnat a tady hráč z této pozice, podívejte se, je to až za vlastně půlící čarou, nějakých, tady vidíme 57 metrů je to vzdálenost, tak to je docela halus, že ten míč jako jednak trefíš vůbec na tu branku tou hlavou a že jako samozřejmě to bylo tím, že měl že letěl ten míč proti němu, že mohl mít takovou energii, ale to podle mě nejde napodobit. Nejrychlejší gól ve fotbale za 2,2 sekundy od výkopu, tak to je neskutečné. To musíš mít odvahu jako zkusit, že jo, začátek zápasu, podíváš se, nebo tenhle hráč se evidentně dívá, kde je gólman, kde stojí, na co se jako připravit a možná si to teď nějak rychle řekli, anebo byli prostě dohodnutí. Brankář lehce venku podcenil to podle mě jednoznačně, tohle měl vyřešit, ale je to nejrychlejší gól na světě. Co pak máme tady? Nejdelší gól z voleje. Nebo z dvě největší vzdálenosti z voleje. Hráč Paderbornu, tak tohle ale zase klobouk dolů, jo. Tohle z voleje trefit přes celé hřiště 75 metrů. To samé tady u tohohle golmana. Tenhle rekord už jsem viděl, podívejte se. 61,26 metrů dokázal hodit míč rukou. Podívejte se na to, to je neskutečné. Takový to výhoz. Ederson také vím, že drží si ten rekord. Byl výkop nejdelší ve fotbalovém zápase na Gündogana, který dal gól. Společnost Guinness vlastně tenhle rekord neuznala a tak se rozhodli otestovat Edersona, jestli to zvládne na podoby. Takže to zkoušel asi na tréninku nebo prostě samozřejmě mimo zápas, kde ještě byly i měřené teda nějaké podmínky, co se týče asi větru a tak dále. Vidíme, že kopal vlastně z malého vápna. Tak víme, že ten rekord byl 75 metrů a okolik se ho podařilo Edersonem překonat. Na třetí pokus už, napotřeboval na to jenom tři pokusy. Bylo to 75,35 cm, takže to zvládl na tři pokusy kopnout takhle daleko. To je sakra dobrý výkop. Vemte si, že ten borec z voleje to takhle trefil vlastně do brány. To je podobná vzdálenost. Ne, takový to gol padne. A tady ten odskok byl teda hrozný. 96 metrů vzdálenost. Nevím, co to je za tým teda. Vůbec netuším, nějaká druhá anglická bych typl nebo něco takového, nevím, ale každopádně fakt jako z vlastního malého vápna dát gol. Tady ale rozhodně jako byl velice zajímavý odskok toho míče, nevím jestli ten trávník byl mokrý, ale tady ten odskok, když se na něj podíváme, tak byl hodně zajímavý, tady to bylo strašně nabral rychlost ten míč, brankář podle mě tohle ani jako nepodcenil, tady prostě fakt ho zradil odskok míče, vidíme, že to hřiště bylo trošku rozbité, neskutečné jako dát gol z 96 metrů, to se snad ani nedá. Gol z největší vzdálenosti z přímého kopu, z 54 metrů, opět nachytal golmana. OK, tak tohle je nice, podívej se na to. Jako samozřejmě vůbec klobouk dolů to takhle trefit, jo. To je jako klobouček z takové vzdálenosti. Tady se podívejte na tohoto hráče dole. Úplně nešťastný, jak můžeš tohle pustit? Ale tak tohle samozřejmě všichni aspoň jednou ve svém životě museli vidět.
nejde gól z největší zdánosti nůžkami, který drží Zlatan Ibrahimovič. Tenhle gól byl neskutečný, který dal proti Anglii. To je až neuvěřitelné, že se jako tohle to dá dát. Největší výskop Bevis Mugabe, 262 cm vysoko byl v momentě hlavičkování. To pak máme tady, že by nejrychlejší gól po střídání Niklas Bentner za 1,8 sekundy dal gól po rohovém kopu. Tak to je dobrá halus. Nevím teda, jak se to počítá, jestli se to bere podle jako od doby, kdy bylo znovu rozehráno, protože jinak na tom hřišti musel být logicky o dost sekund déle, ale teda gól z nejvyšší jako výšky střelený Cristiano Ronaldo, jeho vysoký výskok. Co pak máme tady? Oh, kámo, jak to byl ale neskutečný save. Ter Stegen, na tenhle jsem viděl už taky v minulosti, ale fakt dlouho. Oh, tohle je Sergej Jihua dostal za 3 sekundy červenou kartu, je to velice zajímavý rekord, který asi nechceš mít, ale jako za 3 sekundy dostat červenou, že se vůbec nechápe za co. Ukažte, ale jako mně to vždycky přišlo, že to ani jako nebylo na červenou popravdě, já jsem nikdy v tom zákroku, já jsem vlastně tady tenhle moment už viděl, myslím, že jsem mu kdysi dával do nějaké kompilace, ale tak ta kvalita je samozřejmě otřesná, ale mě tady jako, to byl loket asi pravděpodobně, nebo nevím prostě za co jiného tady, protože tady v tomto záběru uvidíme, že nohou teda určitě nezasáhl toho hráče nějak zákeřně, ale asi tady ten loket do obličeje rozhodl a kvůli tomu padla nejrychlejší červená karta na světě. Za 3 vteřiny hráč musel, já jsem prostě tomu smál, to, co na to chceš říct. No. Pak máme tady. Jaký power shot do Dronyho, 119 km v hodině. Tak tohle je neskutečné, dívej se na tu raketu. Ty vole, no tak tam dát brankář ruku, tak ho nemá. Nejvíce gólů vstřelené v jednom zápase jedním hráčem. A tak to si teda, tady bych se upřímně hádal, protože ne, že bych chtěl Haalandovi ubrat ten rekord, já si to ještě jednou přečtu. Most goals scored in one match by one player, Erling Haaland 9 goals versus Honduras. To si myslím, že rozhodně světový rekord není. Pokud se to týká teda nějaké kategorie, ve které v té době Haaland byl, což nevím, jestli to byla U20 nebo U19, nepamatuju si to přesně, tak možná tam ano, ale rozhodně třeba, což si pamatujete možná i díky milionáře, nebo tak je třeba fotbalista Archie Thompson, který pokud vím dal 13 gólů v mezinárodním zápase proti americké Samoji, jestli se nepletu. Takže dal minimálně jako v regulérním mezinárodním zápase dal 13 branek. Bylo to mužská kategorie. Možná, že ten rekord se týká teda gólů v kategorii U19. Potom ano, potom by dávalo smysl tady tohleto, že Haaland dal 9 gólů Hondurasu tehdy. Myslím, že vyhráli snad taky nějakých 13-0 nebo jako fakt jako velkým rozdílem. A tady o sobě dal Haaland poprvé vlastně vědět, že z něj bude potenciálně obrovská zbraň pro kterýkoliv tým. Potom vlastně se začal prosazovat v Salzburgu, pokud se nepletu, a po tom už jeho kariéru asi všichni známe, ale podívejte se, jako ty zakončení, samozřejmě, že to bylo proti týmu, který nemá tak velkou kvalitu, ale to prostě všechno byly jako góly zatím, co jsme viděli, jako hodně přesvědčivé, jo? Tady asi dával do prázdné, že jo, ale většina těch gólů, které jsme zatím viděli, tak byly prostě v relativně složité situaci, ale neměl to jako jednoduché, že jo, a tady prostě pohotové zakončení levou nohou, smůla pro golmana třeba, ale nebylo to tak, že by většinu těch gólů prostě dával do prázdné branky. Tady teda propálil brankaře na bližší tyči. Jako samozřejmě ta obrana mu to hodně ulehčila, ale jako 9 gólů za zápas, kdo z vás to dal? No tak tohle samozřejmě všichni známe nejrychlejší, jak to popsali, Quintric? To jsem nikdy neslyšel, jako 5 gól, že to je jako kvadratrik, když dáte 4 góly, nevím, ale Robert Lewandowski zvládl 5 gólů za 9 minut. To je samozřejmě rekord, který kor v Bundeslize je v podstatě nenapodobitelný. To se ani nedá, pamatuju si, a určitě tady bude i ten záběr na Pepa Guardiolu, který nevěřil, že něco takového vůbec sleduje. No a tenhle, no to ani se nebavme. Ano, přesně o tomhle jsem mluvil, kdy Pep Guardiola absolutně nechápal, jak je možné, že se tohle děje. Co pak máme tu? Most own goals by one player, nejvíce vlastních gólů v jednom zápase, za 35 minut si dala jedna, to je nedávno taky, fotbalistka si dala hat-trick vlastňáků, což je teda velká smůla. Dost možná se to někomu třeba i povedlo předtím, ale ona si to dala vlastně za 35 minut, což je neuvěřitelný. Hlavně tenhle je fakt smolný, no, to jako. A to se prostě stane, že jo, chceš to odkopnout, špatně to trefíš, no jo, no, jako ve spoustě situací je to i tak, že kdyby ten míč proletěl, tak to gól bude stejně. Nejrychlejší hat-trick v Premier League, Sadio Mane a jeho hat-trick za 2 minuty a 56 sekund. Tak to je samozřejmě neuvěřitelná statistika. Bylo to ještě tuším v dresu Southamptonu. Ano, určitě to je dres Southamptonu, je to tak. A nejrychlejší hat-trick vůbec, James Hayter, dal za nějakých 2 minuty a 20 sekund. Tohle nevím, jestli nebyl offside, každopádně
jeho druhý gól a tady uvidíme i třetí branku, tak to je jako zážitek. Marek Havlík dal sice 4 góly, ale jako dát 3 za 2,5 minuty, to je něco. Nejrychlejší hráč nebo nejrychlejší sprint, který byl kdy zaznamenán, je tady tenhle ten. Což teda nevím úplně, tady v tomto rekordu se nevyznám. Longest solo run goal, tak tohle je vlastně i Puškáš Award goal, kdy Son dokázal proběhnout v podstatě celé hřiště 80 metrů dle rekordu, což je teda samozřejmě obrovská vzdálenost. A uklidil to k tyči, no. Longest goal registered, jo, ale tak tohle je hodně zvláštní, jako tady máme poslední rekord tohoto videa, je longest goal registered, který dal Asmir Begovic, který znám, to goal z 91,8 metru, ale tady hned někde v úvodu jsme měli goal z 96, ne? Jo, tak jako teď tomu moc nerozumím, že tady máme goal, jako je fakt, že tady to nebylo ze hry, že jo, tady to byl goal jakoby z odkopu 96 metrů, možná v tom je ten rozdíl u těch rekordů, protože tady, když se podíváme, tak máme ten gol Asmira Begoviče, který ho dal vlastně, mu ten míč šel proti noze a odpálil ho, a možná, že tady byl nějaký jiný podobný moment, tak nevím přesně, jak tenhle rekord funguje. Přemýšlím, který rekord mě nejvíce překvapil v tomhle videu. Velmi úctyhodné jsou teda 3 vlastní góly za zápas, tenhle teda je asi nejsmolnější z těch 3, tohle fakt jako nechceš, že jo? Tady máme druhý. Tady za to ani nemohla, ten míč se od ní odrazil, to, tady ta hráčka to do ní prodloužila, tenhle je fakt smolný, tohle je jako fakt rekord, který nechceš. No a pak rozhodně tyhle ty nejrychlejší hat-triky, jo, Maného hat-trik za 2 minuty a 56 sekund, to je samozřejmě neskutečné, tady třeba předvedl perfektní sprint, protože tady bylo vidět, že on na to byl víc připravený než obránce a tady to trefil krásně a tady máme vlastně hned po něm další takový hat-trik neskutečný, který dal tady James Hater, nevím jak to přesně číst, ale za 2 minuty a 21 sekundy je to teda neuvěřitelné. Dost možná tohle bylo offside podle, nemůžeme to říct, ale klidně to mohl být offside. Ale neskutečné. Dámy a pánové, tohle byly světové rekordy v našem nejoblíbenějším sportu, fotbale. Který rekord vás nejvíc překvapil, mi určitě napište dolů do komentářů. A já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, nezapomeňte na ten lajčík, odběr tomuto kanálu, mrkněte dolů do popisku, tam najdete všechno důležité, co by vás mohlo zajímat. A teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u nějakého příštího videa.